další videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska, jak už můžete za náma vidět, máme tady úplně totálně nějakou vesmírnou mapu. Ne, dělám se legraci, máme tady jenom normální ghost. Ne, vydej se dneska Bozy, čau. Hello, zdravíte Bozy. A dneska tady máme zase Windows 10 edici Minecraftovou, protože dneska jsme našli totálně luxusní mapu. Čušte na to, jak to vypadá, máte tady obří nějaký tamhle houby, máte tady úplně totálně luxusní padání asteroidů, tam máte obří nějaký planety. Já prostě nechápu, co to tady sakra, jako jak to ty lidi dokonce i udělali a podobně. A ty neonový bloky! What? Jako... Je to fakt extrémní, jakože prostě ty stavby, když se podíváte prostě třeba tamhle, pod sem, tamhle, třeba tam ta planeta. No, vzadu tak, vidíte planetu. Tam je země, ne? Vlevo. Já ji tam nevidím ještě, mi se asi nevyrenderoval, a nevím. Když prostě tam nalevo je prostě země, mi přijde. Je tam vidět nějaká modrou planetu? No nevadí, jsme, tato mapa je teda normální golf. Akrát tím, že to je golf ve vesmíru, ty kráso. A máme na to tady tyhle ty krásné perly, které prostě automaticky se nám zase dávají, když prostě vyhodíme, tak automaticky se nám dá nová, což je prostě pecka. A tahle minihra, je prostě dobrá a já věřím, že to prostě bude luxusní. A já vůbec teda nechápu, jako jak může být, na jakým principu může hrát jako golf v Minecraftu, ale dobré. Podle mě jako, že tam prostě budeme si říkat, že na kolik těch hodů jsme to dali, víš co? A kdo to dal za méně, tak má bod. To nechápu. No, jednoduše, tady máš dokonce i pravidla, jestli chceš, si můžeš potom přečíst. No, už jsme to tady dali dohromady, už pozíkali, že nějak, jak to říct. No, prostě dobrý, už vozí prostě vývo co go. Prostě my se musíme dostat pomocí té enterprise do té jamky a máme tady teda tři možnosti, kam můžeme mít. Máme tady easy golf, pak tady máme medium a máme tady hard. Lidi, já bych začal možná od toho easy. To je pro nuby, chápeš? Ne lidi, já bych to udělal jednoduše. Pokud na tomhletom videjku bude 800 lajků, tak natočíme druhý díl, ve kterém budeme jenom dělat hard. A věřím tomu, že to prostě bude fajn, že to bude pecka a prostě, prostě to bude fajn. Nicméně dneska teda si tady dáme easy a dáme si i tamhle medium a myslím si, že se do toho můžeme dát, takže Bozy, jdeme tamhle na první jamku. Musíme jít semhle nebo už házíme od tamto, co si jistý? Podle mě musíme jít od jo, ještě musíme, sem, musíme. Že nejsme ani na první jamce, myslím, že. Jo, tady. Tak, tady máme první jamku, no první odpal. Tady vidíš takovou tu... Tu statue, musím trefit. Tu věž, ano, do tý se musíš trefit. Ticho, slyšíš to? Tady co bubla. Kámo, fakt, to je ta věž, ne? Ne. To je něco tady tím směrem. No, nějaký divný zvuky to jsou. To je podle mě jakože, aby to bylo napínavý. Jde tady, kámo, no asi jo, kámo, fakt. Doma, zkus to zdej, hraj, kámo. To ti buší srdce, mám začít teda? Jo, začni. Okej, okay, takže, úplně na první pokus to musíš dát. Jo, Bozy.cz umřel, takže jo, dostal ses tam, že jo? Jo, ne. Ne? Ty jsi to přeletěl? Přeletěl úplně totálně. Ty jsi to přeletěl? Jo. Cože? No tak jako, já nevím, co tam mám trefit, já to jako, mám trefit ten, nebo? No ale tady tu věž. Jsi to držel? Ne, já tady úplně jsem kolem toho běhal. Ale jo, mě to zabilo. To fakt? A poslal mi to na začátek jako, já nevím. Kámo, hop. Nice, mám to. No ale tak jako to nám nepočítá, hej, to je nějaký divný. Podle na jeden mě... hod, na jeden hod jsem to dal. To si jako máme pamatovat, jakože. No, jednoduše, zkus to. To je divný tohle. Na tu... Ne, já to neodhádnu prostě. To je moc, kámo, to je moc. Hlavně proč mi to nedá to? Já to nechci dobíhat. Počkej, běžím tam. Tak dej dám hezky spawn point. Hej, tohle mi... Tohle mi přijde opět divné, já myslím, že to bude třeba počítat nebo takhle, nebo tak. Jo, tady si nastavuje spawn point. Aha. Dobrý, jo. Tak jo. Hráč, zavináč, mám 16. Ty se ho nastav ještě? Jo, už to mám nastavený. Ok, cajk. Tak běž, tak ještě házej. Já už jsem to dal na první hod, takže ještě musíš ti to dát. Musíš mířit prostě níž. Jo, máš to, nice. Na 3, no. Takže ty máš na 3. OK, tak tím pádem to je... Jo, hele, je hele, knížka, že jo? Tam si to podle mě píšeš prostě. OK. Takže já dám 1 a lomeno, že jsem to dal na 3. Enter. OK. Ty tam můžeš se někam potom dostat, nebo tady já musím nikudy? To je výhled. Pojď tady, ne, tudy musíš.
prebíhat jenom. Teď to pokračuje. Tady další jamka hnedka. OK, tak jo, tak rovnou házej. Tak to máme rychlejší, a to nezdržujem. Já jsem si to teda napsal, že jsem dal jako první jamku na třetí. OK. A hele, joha, počkej, já můžu to třeba... Jo, píďo, má doházet skrz to. Nice! Jestli hodím taky spam point? OK, už to odhaduju, OK, už to chápu. Takže... OK, tak přijdeš, když ho tam duď, ať to fotne to. Jo, jo, jo. Ty fireworky tam máš. Yes. Nice. Oh. Jsi to nedal? Na druhý pokus, kámo. Takže 1-1 máme momentálně. Takže já si to píšu, já píšu vždycky to, jamka a pomlčka a na kolika, víš? A OK. Tak dobře, tak teďko půjdu já první, okay. Takže teďko dvakrát první, děvčky, já nevím. Hej kámo, kam to, ty až tamhle dozadu někam to je. To musíme fakt teďko udělat takhle, že to hodíme sem. Do hajzlu, ale kámo, víš o tom, že se nesmíš hejbat. Takže do hajzlu, já jsem v řítí, já to musím dát ještě sem. Dva. Si můžeš hejbat? Ne. Lol. Tři. Na třetí pokus. Na okay. Třetí pokus to dal? Jo. Tak pojď. De hajzu. Tak na druhý pokus no. Tak 2-1 hej. Nice. Ale to dělá ta věž, kam ten zvuk. Takže 3/1? Ne, 2 vlastně, sorry. 2, to už 3 hej. OK, tady je teda... Další? Už jsem mu chtěl podvádět. Přesně tak, OK. Pátá. Počkej, odkud je? Tady? Tady už no. Tady je žlutý, ty krásy. Tak jo, tak házej. Počkej, jo, spawn point, jasně. Házej. Ať víme, kam máme vůbec jít, hej. No počkej. To bude takhle doleva určitě. Asi jo. OK. Hej, tak teďka jsem fakt na blbý místě, kámo. No jako... No! A je to fakt za roh, kámo, až do hajzlu. Fakt. Jo. No, hej kámo, mě tak štve, že to, že jsem to nedal víc to, ale dobré, no. Nevadí. Víš co, já si nakloním hlavu, chápuš? Na konci hlavu? Pořádně? Za roh až někam? Ne, to je tam. Je to docela da... What? Ne! Jo! Dobré, no. Takže jako znova, no? No. Počkej, kolik jsem měl? Tři? No, tři. No to si děláš srandu, ne? 4. 5. Tam byla prostě děura, no. 6. 7. 8. 9. Co? Jako to nejseš, ne to. Až teď. 10. Jej! Kámo. Nejhorší tohle, nejhorší skore, co jsem mohl dát. OK, tež, jedna... Moment. Počkej, musím odejít, sorry. Dva... Tři... Tady to úplně jedna, můžu klidně tady dělat po maličku, po lehoučku. Čtyři... A... Jdeš do řití. Pět. Takže 4/10. Já doufám, že... Cože? Oh, kámo. OK, takže tím pádem to 2-2. Dobrý. Asi vlezu toho minecartu a máš házet, nebo já nevím, jak to je. Tady je napsáno, start from moving minecarts at holes, jo. Like this. Stay on track, press button. Okay. Tady si máme vzít minecart, dobře. Tak ten už tam je, že jo, takže. No, a máme střílet z toho, tak počkej, tak mám jako kam... Jo, tamhle! Jo. No do háje, jak se toho mám vzít trefit. Sakra! Dobrý no, tak tam je láva, kámo. Láva? Tam jenom je láva mezi tím a ty prostě pokud to trefíš blbě, tak se spavneš v tý... No to není láva, to je jako voda nějaká toxická, OK. Dva pokusy, ne, tři pokusy mám. Tři jo. Tři pokusy, teď na tobě. Co? Jak jsi to udělal? Ty si děláš srandu, no, dobrý jo, tři dva. Musím si trošku vykompenzovat od toho minulou jamku. Trošku, dobře, je to 3-2. A kámo, co to tady je před náma? Kam jsi šel, nahoru? Jo. Nahoru, no. Ty kráso. No, musíte... Jako baví mě to, sice jako docela projíždím, ale... Musíte si lidi určitě říct, že tohle je luxus, jako to tady vypadá. Že to je neonový a ou. Vendeli, jak ono to potom funguje, ty to sečteš a ten, kdo má míň, že jo, vyhra... Ne,
Ten, kdo má víc bodů. Nebo jako, ano, ano, ten, kdo má méně bodů, tak vyhrává. Jo, tak vyhrál, jo, dobrá. Okay, jak to pak sečteme? Máš? Píšeš si to, ne? Já to počítám normálně. Aha, no tak... Takže to 3-2. Kámo, kam až to mám hodit? Tamhle dozadu? Já vůbec nevím, kámo. Tam je ta kráva, vidíš tam tu krávu? No právě, jak ona tam prostě kouká, ne? A mi přijde, že tamhle... Ne, tady vlevo, dole, ne, ne, počkej, žlutá. Tam jsme byli, kámo. To bude na 100% tamhle. Tak já to zkusím, jo? 3? Zkus to. Hop! Jo, tamhle. Jo, je to ono, no. Je to ono. Na druhý pokus. Aha, tady u toho je láva. Tak dobrý, no. Já na druhý pokus to mám, ale... Máš to, jo? Jsem, no. No, můžeš. Pojď. Věřím ti. Tak vůbec si tam nahoře ani nevidím. Oh, tady seš. No, tak to je easy. Kámo, ten, škoda. Já jsem to chtěl podat na první. Kámo, co teďko, že to nevíš, že to nerozhodně. Jak to uděláme? Já nevím, já si to furt teda píšu s tím, že to, nakolik jsem to dal já. Dobrý, hej, tak to jde nahoru. Co tady máme? Oh, checkpoint, okay. A... Jinak, protože... To, no. Že chápeš, já to počítám prostě, já znáš hru Go with your friends, chápeš? Jo, takhle, to prostě, jasný. Takhle no. To prostě počítám. Jo, nebyl, no, chápu. Ale nevadí. To, zkus to svá první, ať jo, ok, tak já stojí nám to. Na kolik to dá budu. Ok, jeden. Dva. Cože? To je daleko? Jo. Počkáme, já jsem tady něco pře... Dobře, tak já už ani nevím, kde je bozy, tak já jdu za ním, jo, hele. Čtyři, myslím. Čtyři, nebo... Jo, čtyři. Okej, okay, tak jdu já, hele. Jeden, už jsem to podělal. Dva. Tři. Čtyři. Kam až to jde? Já jsem to celý přeskočil, takže... Pět. No já ne, no. Pět, já šest. Já jsem nešel po cestě. Tak to je v hajzlu. Sedm, no. Já jsem dal na čtyři. V tomhle nice. Jsem dobře špatnej, no. Tak jo, vezmu si minecart a jdeme nahoru. Ok. Jo, what up. To je do tý... Wow, my jdeme to, my jdeme do tý lodi. A jo. A teď máš další jamku, šestou. Hej, mi se to ne, strašně líbí. Hej, tady jsi mohl vidět napravo už tu loď, teda tu země kouli, jinak já jsem odjel. Tak se jdeme, a jo. Kámo. Já jsem nevystoupil, lechte mě bej, proč mi nadáváš? Kámo, tam je zeměkoule, ne? No, tam je taky nějaká zeměkoule. Já jsem nevystoupil, jak jsem byl zaujatý tou zeměkoule. Planeta. OK, teď se checkpoint. Teď. Pojď to, dělej, ukaž se. Jdu, no. Raz, dva, tři, čtyři, to je školy celý tý lodi. Pět, šest, sedm, no. Sedm, jo. To jdeš kolem celý lodí úplně. Ok, tak jo. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Lol. Ty jsi spadnul teda, jo? No a nevím jako, co teď mám dělat, jako, protože... Zkus to dát nahoru, kámo, zkus to má se vyšvihnout nahoru. Uhni? To si děláš srandu. Šestý pokus, šestý pokus míň, no. OK, tak pokračujeme dál ještě na poslední jamku. Já si to jenom zapíšu. Jdeme na poslední jamku, lidi. Šest, že jo? Kráso. No tak to ne, kámo. To ještě nějak sejvnul, no. Ta poslední jamka je tady nahoře, úplně totální na té lodi. Kámo, ta mapa je ale extrémně luxusní, jako. Jak ty máš ty mimozemšťany? Musím říct, že ta mapa prostě, oh my god, tady mi mimozemšťan, tam mimozemšťan. OK, tak jo kámo, můžeš jít jako první teďko. Jako mi respekt do toho stavil. No čušte, to tam úplně mezi to se máš trefit. Počkej, co, a jo? Mezi to se kámo tref. Podle mě to je na schvál a já musím dělat tohle. Lol. Tak ne, co? No, jako by měl jsem pravdu, jenom jsem to prostě to... Tam je schválně je to takovej tvár, no, ti jenom poradím. OK. No. What? Jsem to říkal. One shot. Nice. A vůbec teda totálně teďko nevím, kolik to je, abych se přiznal.
No, proto se to měl počítat. Já jsem to pak nepočítal, já jsem to úplně zapomněl, hej. Já nevím, ale... podle mě to bylo strašně vyrovnaný, protože já jsem si teda, já mám teda, poslouchej, jo? Já si spíš myslím, že jsi vyhrál teda, abych se přiznal. Já nevím, já tam mám tu desítku, a tam je docela depresivní. Hele, poslouchej, 3, 1, 2, 10, 2, 2, 4, 6, 2. Já nevím, podle mě je to strašně vyrovnaný. Každopádně, já nevím, můžete tam se třeba do komentáře, třeba kdybyste se nudili, kdybyste to třeba mohli počítat. Jakoby kolik kdo dal, jakoby na kolik, aby jsme potom mohli sečíst, nebo... Já si jaký myslím, že by jako, že by třeba zkuste to napsat, no. Ale buď to bylo strašně vyrovnaný, nebo fakt nevím. No, asi tak, jako takhle, já si myslím, že i pro dnešní videjko by to možná stačilo, protože z toho důvodu, že momentálně jsme tady prošli 9 jamek a luxusních jamek, ale jako, fakt sorry, úplně celý videjko, já teďko budu střídat a vím, že prostě těch dalších 9 jamek, co bysme dali v tom medium, tak že by se to tam nevešlo. Takže já si myslím, že bysme možná mohli udělat ještě další dvě videjka. Ano, když budete lajkovat, tak natočíme jak medium, tak natočíme tak i hard, u kterého bude na 100% totálně rage, jo? Takže pokud chcete vidět náš rage pořádnej, tak to můžete samozřejmě napsat do komentáře. Nicméně, my se uvidíme někdy asi příště u dalšího videjka z této mapy, protože fakt super, hej, takovýhle golf, ty kráso. To chce prostě další díl. Uvidíme se a mějte se. Tak jo, čus, dar.